Komise místní samosprávy Střepše a Moravského předměstí Sever i Jih připravila pro veřejnost těsně před vánočními svátky akci s názvem Vánoční zpívání se skupinou Kantoři. Hudební produkci sledoval téměř do posledního místa zaplněný sál Třebešské haly a akce potvrdila, že má skutečně pevně zakotvené místo v diáři mnoha Hradečanů v této části východočeské metropole. V úvodu se s krátkým vystoupením předvedly i děti z mateřské školy a hlavním bodem programu bylo samozřejmě vystoupení kapely Kantoři, která tady vystupovala už více než po 40. Obyvatelům přišlo do nového roku popřát i vedení města.